Jo, já jsem tady vždycky zvaná na tyhle akce, abych to genderově vyrovnávala. Ne počtem, váhou. Stupla jsem kilo, tak mohly být jenom 4 pánové, ne 5 jako obvykle. Já jsem moc ráda, že masturbací to začínalo, mnou to končí, tady by se nikdo nepohonil. Ne. Možná nebylo dobrý na začátek. Já mám jednu zprávu pro vás. Já pracuji od svých 15 let ve službách, což znamená, že já vás všechny nenávidím. Je mi úplně jedno, jestli jste bílí, zrzaví nebo ze Slovenska. Mně je to jedno. Jak říká můj kamarád, kradete mi život. Mimochodem, můj strejda, je tady ještě pán od autobusu? Ne. Škoda. Můj strýda taky je autobusák a říká, že má vždycky s lidma divné zkušenosti. Mají většinou spoustu ječících lidí za sebou. A říká, že občas ti lidi nedávají smysl, protože například jedna paní chtěla si svést své dítě, akorát, že on neměl takový ten autobus, do kterého se ten kočárek dá naložit, tak se zeptala, kam to ten kočárek teda má dát a on jí říká, tak ho dáme dolů. A ona, dobře, a můžu tam nechat to dítě? No, dobře, vraťme se k nenávisti k lidem. Jeden důvod, nebo takhle, já pracuji jako průvodkyně, nebo pracovala jsem jako průvodkyně a jsou místa, která máme mnohem radši než ostatní. Jo, třeba moje nejoblíbenější místo je Kostnice, protože všichni lidi jsou tam krásně hubení a mrtví. Můj ideální typ na to, abych se s někým povídala. A zároveň Kostnice je poměrně veselé místo, aspoň pro mě, protože když tam přijdou děti, tak jsou z toho poměrně nadšení. Vždycky přijdou a řeknou, nebe pro psy, nebo místnost plná pirátů. A já musím říct, že já se snažím předat tu radost, kterou já z toho provázení mám i ostatním, takže vždycky s láskou vykládám, jak lidé zemřeli během 30leté války, jak umírali na mor, anebo díky tomu, že v Brně byly extrémně vyhlášené lázně, tak na syfilis. A jednou za mnou přišla takhle holčička, zatahla mě za sukni a říká, paní, my už si nehrajeme ve školce na mor, my si hrajeme na koronavirus. A já byla fakt ráda, protože na syfilis byla moc malá. Zároveň poměrně častá otázka v labirintu pod Zelňákem je, co se stane, když se tady ztratíme? My máme Kostnici, my máme řešení na všechno. Zároveň v Labu se nám stává, že tam jsou ty školní výpravy a množí se nám takový nešvar. Paní učitelky si většinou v první místnosti vzpomenou, že mají klaustrofobii, i přesto, že jsou tam třeba s 5. třídou. Ovšem všimli si toho, že když nám strčí děti, tak maximálně s 10% ztrátou jí tu třídu vrátíme. No a já jsem takhle jednou dostala na starost třídu asi čtvrťáku z nějaké průmyslovky. A teďka, že jo, mluvím o té historii, vykládám o tom, jak neexistovali zapalovače, jak si lidé museli rozdělat oheň třeba ocílkou a kamenem. Teďka popisuju ten proces a říkám, na to, abyste rozdělali oheň, musíte ty jiskry chytnout do suché trávy. Protože jsem píča, myslela jsem si, že nikdo sebou nenosí suchou trávu. Tady ji měl skoro každý. A musím vám říct, byla to nejlepší prohlídka ever. A to se těm trubkojídům nepodařilo vykřesat ani jednu jiskru. Blbouni. No, to souvisí s tím, že já mám pocit, že v létě lidi strašně blbnou. Jo, čím je vyšší teplota delší dobu, tím fakt jsou všichni retardovaní. Protože jenom tak se můžu vysvětlit, že lidi přijdou, otevřou dveře a zeptají se, máte otevřeno? Ne, prostě tady jenom marním svůj život. Druhá poměrně častá otázka v Kostnici je, a jsou ty kosti praví? Jo, a pán nebyl blbej, jo, on byl z Prahy. Ale samozřejmě neblbnou jenom ostatní lidi, blbneme i my, co v těch službách pracujeme. A to se jenom tak si dokážu vysvětlit to, že někoho z nás napadlo, když jsme našli překladač, který vám přeloží text do Braillova písma, že ho potom vytiskneme na tiskárně. Protože jsme chtěli být inkluzivní. No, já bych chtěla mít jako jedno takové vyjádření. Já nemám nic proti Slovensku a Slovákům, jo? Na začátek. Například, kdybych se rozhodla umřít, sandálky a Tatry, to je jasná volba.
Ale a zároveň já jako znám spoustu velmi chytrých a vzdělaných a moudrých Slováků, jo? Všichni jsou tady v Brně. Proto mám vždycky trošku strach s takovou tou vzdělaností na Slovensku, jo? Ale pak jsem si řekla, že se vlastně nemusím bát, protože na vystudování vysoké školy života jste nikdy nepotřebovali knížky. No. Takový drobný nešvar v Labyrintu je ten, nebo vůbec, jako kdyby na všech provozech, které máme vlastně v tom podzemí, tak je to, že Slováci po nás chtějí slovenské texty. A my se snažíme být milí a přátelští, takže jsem prostě nechala přeložit, vytiskla jsem, zalaminovala jsem, aby to bylo odolné vůči aby to bylo odolnější vůči používání. A takhle vždycky s láskou a s úctou jim předávám ten maďarský text. A já nevím, jestli je to tím, že většinu svého času trávím v historických budovách nebo v historickém sklepení, ale já nejsem moc dobrá ve sledování trendů, jo? Já, když jsem se třeba dívala, jak má vypadat jako sexy žena, tak jsem to odkoukala od jedné velmi známé paní z Věstonic. Občas na návštěvě tady v Brně, tam jsem se šla kouknout. A druhá věc, kterou jako kdyby nechápu, proč lidi jako hrozně podvádí s těmi trendy, jo? Třeba takovej ten trend, kdy si necháváte napíchávat rty. Já nevím, jestli to dělá tak, že si vysajete tuk z zadku, napícháte si ho do úst, ale jako přiznejme si to, Habsburkové spolu museli navzájem spát po staletí, aby dosáhli toho, že jim rty nedoléhají. A vám se to podaří během pouhých 3 procedur. A samozřejmě nemusím říkat, že já tohle nikdy neudělám, protože kdybych se tohle snažila přesunout sem, tak nebudu mít obličej. Ono vůbec, jako hubnutí je jako velké téma, že jo. Všichni muži v mém okolí jsou gejové. Já vlastně nevím, jestli je to kauzalita nebo korelace. Nevím, jestli jako kdyby si vyhledávám muži, kteří jsou gejové, anebo když člověk se mnou stráví hodinu v jedné místnosti, řekne si, radši se nechám prcat do prdele. Nevím. Proto se mnou nikdo netráví tolik času. Každopádně jedno z těch témat, které jako kdyby neustále mám doma, protože bydlím s gejem, je to, že se musí hubnout a musí se dostávat do tvaru. Tak jsem se nad tím taky zamyslela, že bych to mohla udělat. Přece jenom, když já jdu k doktorovi na ultrazvuk, vidí jenom mlhu. Tak jsem si řekla, dobře, dostanu se do tvaru, jo, ale půjdu na to jako vědecky, fyzikálně. A fyzikálně dokonalý tvar je koule. Když se na mě podíváte, já už tam skoro jsem, teoreticky ještě vyčnívají ty nohy, ale pokud cukrovka dá, budou i ty nohy. Já jsem si hodně oblíbila asijské seriály a filmy, protože tam je to všechno hrozně jednoduché. Jo? Když Aziati krvácí z nosu, jsou zrušení, když krvácí z úst, umírají. Jednoduchý. Snažila jsem se i moje kamarády přesvědčit, aby se mnou koukali na něco, konkrétně na korejská dramata. A jeden kamarád mi říká, proč si mám do prdele koukat na něco, kde jeden herec hraje všechny role. Jo, no. Naštěstí Korejci sami přišli s poměrně hezkým řešením. To řešení je jednoduché, dali na lidi čísla. A to je podle mě důvod, proč Squid Game bylo ve světě tak oblíbené, protože konečně lidé rozeznávali osoby. Když jsem se začala zajímat o ty korejská dramata, tak jsem zjistila, že my a Korejci máme spolu hodně společného, jo? A obě dvě jsme země, ve kterých se hodně chlastá. Přece jenom víte, jak u nás vypadají vlaky, že jo? Všechny na sobě mají odrůdy. Já nevím, jak vy, ale já teďka chlastám podle jízdního řádu. Druhá věc, kterou máme společnou, je to, že jak my, tak Korejci, tak ty státy se rozpadly na 2 menší státy a ten druhý je na tom podstatně hůř. Pardon, Slovensko. Já vím, že by se nemělo kopat do umírajícího, ale ono to nejde. Navíc teďka si pořídili konečně gay prezidenta. Je to vždycky fajn, samozřejmě my jsme ho měli taky, první, pochopitelně. Ten náš miloval péra. Naštěstí už moc necestuje. No a třetí věc, kterou máme společnou, je to, že jak Korea, tak my jsme byli napadeni státy osy, tedy Japonskem a Německem. A tyhle 2 státy mají taky něco společného. Mají rádi fakt divný porno.
Já po tom stand-upu předtím se nebudu ptát, jestli na něco koukáte, nechci znát odpověď, ale chvilku jsem uvažovala nad tím, proč mají Němci tak moc rádi BDSM a myslím si, že jsem našla řešení. Víte, jak během každé války dostali na prdel? Já si myslím, že si na to docela zvykli. Popravdě se bojím, že začnou třetí světovou a my prostě na ně jenom Němci, že se přece museli vědět, že s váma někdo vymrdá. Tak oni na to odpoví jenom na jo. Já musím říct, že já jsem velká brněnská patriotka, já mám Brno opravdu moc ráda. I možná z toho důvodu jsem bydlela prakticky v každé městské části. Ovšem moje největší a nejhlubší zážitky byly z Cejlu, protože Cejl je přece jenom specifická část, jo. To bylo předtím židovské město, ty odsunuli, pak tam bylo gestapo, ty jsme odsunuli my. A teďka je tam největší množství solárií, protože když tam bydlíte, chcete zapadnout. Když jsem tam bydlela, tak se mi několikrát staly divné věci, fakt divné věci i na mě. Jednou jsem jela na koloběžce a někdo si ke mně zezadu přisedl. A já vám jako nebudu lhát, bylo tam těsno. Ale nejenom negativní věci. Já jsem tam třeba měla jednu paní, která mě jako hodně podporovala v běhání. Já jsem vždycky ráno utíkala na poslední chvíli na šalinu a ona řvala: "Pohni se, ty tlustá píčo!" Já do teďka nevím, jestli řvala na mě nebo na toho malýho, fakt tlustýho buldočka. Ale mě to hodně pomáhalo, jo? Na to, abych se teďka rozběhla, tak já musím mít prostě noci lužánkama. Ne, to už jsem taky vzdala. Jedna věc, kterou mám na Brně fakt ráda a i na Cejlu, je to, že se tam vaří perník. Já vím, že jako celá republika je hrozně hrdá na ten perník, co se peče v Pardubicích. Já jsem docela hrdá na to, co se vaří na Cejlu. Mě tam jako docela baví i to, že když tam prdne varna pervitinu, tak ti lidi většinou jenom výjdou, omluví se, že jim to prdlo a nechají to chvilku vyvětrat. Naopak, když tam byla jednou varna škvarku, tak to přijela i nova, jo? A mě vlastně jako překvapuje, že všechny překvapuje, že se v Brně jako jede v drogách nebo se šňupe. Viděli jste někdy logo Brna? Kdy to je prostě B, lajna, R, lajna. To je důvod, proč prostě nikdy na vodorovných površích nemáme logo Brna, protože opilí studenti ty se to snaží šňupat. No, ale zase na druhou stranu, já bych byla proto, aby jsme v Brně prodávali tematické suvenýry. Já bych byla hrozně ráda, kdyby se začaly prodávat štěstíčka. Bylo by to prostě jako sáček s troškou bílého prášku a jakmile si šňupnete, budete vědět, jestli jste měli nebo neměli štěstíčko. Já jsem si myslela, že odbyt by byl hlavně na magistrátu, ale jak to tak vidím, Jindrov je dobrým odbytištěm. No, samozřejmě, jako kdyby tento bílé je obsažené například i v naší nejslavnější pohádce. Předpokládám, že jste všichni viděli 3 oříšky pro Popelku. Všichni herci, co tam jsou buď z Brna, anebo z Německa, aby to někdo měl co financovat. Původně tu pohádku chtěli mít prostě, že jo, v létě, ale pak si řekli, bílá je mnohem lepší. Další suvenýr, který si myslím, že tady v Brně dost chybí, tak jsou, no asi dildo ve tvaru brněnského orloje. Já nechci nic říkat, ale ten tvar už tam je. To dildo by mělo potom jednu super vlastnost, vlastně 2 super vlastnosti. Nahoře by se naprosto nepochopitelně otáčelo a jednou denně by vám to ukázalo, kolik je hodin. Jo? Vždycky přesně v 11 by z toho vypadly baterky. A navíc, jako, ono by se to prodávalo samo, že to by prostě bylo jenom Brno, uspokojí vás, nebo Brno, udělá vám dobře. Já nevím, jestli o tom víte, ale Turistické informační centrum prodává svíčky ve tvaru brněnského orloje. Já jsem věděla, že budou venku ještě dlouho předtím, než vlastně se začaly dělat a hrozně jsem se na ně těšila. Protože já jsem se těšila na to, že si koupím prostě černé baňky a koupím si 4 svíčky a udělám si adventní věnec. A bude to prostě advent plný potěšení. Jenomže ty svíčky jsou jenom takhle velký. Tím nikoho neoslníte. No, ale zase na druhou stranu jezdí sem hodně Pražáků. Nevím proč. I přesto, že vždycky rozkopeme úplně všechny silnice, protože jednou